Zdá se, že ta vražda má souvislost s drogami. Šéfe. Podívej, prostřelený polštář. Pošli to na expertizu. Pošlu. Kosto, my jsme hotoví. Další nám řekne teprve pitva. Počkej, prosím tě. Dobře. Kvozdené. Zeptej se v nemocnici, kdy má službu ta sestava, co v ní byl ten doktor. Jo. V noci pršelo až do 3 hodin. Tyhle mokrý stopy na koberci i na postel vypadají podezřele. Myslíš, že vrah přišel dřív a čekal? Možná. To není tak špatný. Pro nás by bylo nejlepší, kdyby přišli spolu. Musíme si zjistit, kdo všechno má klíče. Dveře byly otevřeny normálně a odemčeny. Ano, ověřil jsem to. Nikdo z nájemníků neslyšel výstřel. Dej sem tu hračku a řekni stručně nejdůležitější. Ta paní ho neuměla popsat. Koho? No toho fousáče. A zeptal se si, kdo chodil k doktorovi? Myslím, jestli neměl ženskou. Ta bába říká, že jsem občas chodila se stratý Danice. Kdo je Danice? Danica je manželka doktora Simiče, psychiatrině, teď pracuje v Líbii. Na co čekáš? Prosím? Jeď a přivez tu sestru. Pospěš si.